Ves Sploskovice na Litoměřicku je známa již od 11. století a od roku 1188 byla majetkem řádu Johanitů, dnes známého spíše jako Maltéští rytíři. Johanité si tu zřídili svou komendu a v jejich majetku byla ves téměř 400 let. V dobách nebezpečí však museli své sídlo někdy opustit. Bylo tomu tak zejména za husických válek, kdy se Ploskovic zmocnil rytíř Ješek, většinou označovaný za loupeživého rytíře. Spíše se však zdá, že to byl přítel Žižkův. Jehož rodinné sídlo bylo ostatně nedaleko, který se snažil udržet kontrolu nad významnou cestou z Litoměřic do Žitavy. V roce 1436 obdržel Ploskovice do zástavy od císaře Zikmunda bývalý husický hejtman Jakoubek z Vřesovic, který je však již po čtyřech letech vyměnil z pány z Polenska za důležitější hrad Kišperk nad Teplicemi. Noví ústavní držitelé na Ploskovicích žili a zřejmě tehdy se ze staré komendy stala tvrz. Kolem roku 1456 sice Johanité Ploskovice vyplatili zpět, ale brzy je museli sami opět dát do zástavy. Proslulým zástavním držitelem se stal Adam Ploskovský z Drahonic, který po roce 1483 stále zvyšoval robotní povinnost a krutým zacházením s podanými vyvolal proti sobě roku 1496 otevřenou vzpouru. Po daní tehdy tvrz dobili a donutili zraněného pána, aby jim vydal propouštěcí list z poddanství. Zároveň požádali rytíře Dalibora z Kozojet, aby se jich ujal. Ten jim vyhověl, ale po zásahu vojska byl uvězněn v Praze a za svůj výjimečný čin odsouzen k smrti. Jeho příběh byl v době národního obrození romanticky upraven a Josef Venzik ho zpracoval jako libreto opery Bedřicha Smetany. Daliborovo jméno nesličetné pěvecké spolky i hudební časopis. Po odlačení spory se Adam z Drahonic na svůj zástavní statek vrátil ještě na 16 let. Když Johany té ploskovice roku 1545 prodávali, stál tu patrně místo mnohokrát opravované tvrze již renesanční zámek. Majitelé se tu střídali. Mezi významné patřil Jan Habart Kostomlacký z Vřesovic, který jako protestant opustil po Bílého řezemi a císař zabavené panství prodal hraběti Šlikovi. Za třicetileté války byly Ploskovice několikrát vypleněny a naposled v roce 1643 to provedli Švédové. V roce 1663 Ploskovice koupil sasko lauenburský vévoda Julius Jindřich, který kromě velkých majetků v západních Čechách vlastnil už také zákupy a horní polici. Do dějin panství však nejvýznamněji zasáhla jeho vnučka Anna Marie Františka. Jako mladá vdova se roku 1697 znovu provdala za toskánského vévodu Gastona III., posledního člena rodu Medičejských. Byl to nezdařený svazek, manželé se brzy rozešli a žili odloučeně. Vévodkyně žijící na zákupek se rozhodla ke stavbě nového přepichového zámku v Ploskovicích. Stavbu, která byla dokončena roku 1725, patrně vedl litoměřický architekt a stavitel Otávio Brocio. Vznikl barokní patrový zámek obdelného půdorysu s válcovitým jádrem, k němuž se připojovaly dvě otevřené arkádové chodby. Na západním konci jedné z nich se nacházel původní starý zámek. Nový zámek byl postaven na terénním zlomu, takže pod zahradním průčelím vznikly umělé jeskyně groty. Současně se zámkem byla založena barokní zahrada, zavlažovaná štolou, vyvedenou z lučního potoka a v horní části vyzdobená vyhlídkovým pavilonem, později upraveným na vstupní bránu. V roce 1805 Ploskovice přešly do majetku toskánské větve Habsburského rodu. roku 1816 byl pak zbořen starý schátralý zámek a nahrazen novou budovou. Nejvýznamnější změna však Ploskovice teprve čekala. Když v roce 1848 abdikoval rakouský císař Ferdinand, zvaný Dobrotivý, přesídlil do Prahy a za svou soukromou letní rezidenci si kromě zákup zvolil právě Ploskovice. Stejně jako do zákup jsem tehdy přišel pražský architekt Jan Bělský. Podle jeho projektu byl zámek zvýšen o patro, před severní vstup představen balkón a nakonec východní arkády symetricky dostaven další objekt. O výzdobu interiéru se také postarali stejní čeští umělci v čele s Josefem Navrátilem a Václavem Levým. Po roce 1918 byl Habsburský majetek zestátněn. Ploskovice měly sloužit jako letní sídlo ministru zahraničí a v jednom z pavilónů byla zřízena česká škola. Za druhé světové války bylo území od Čech odtrženo a připojeno k Německu. Po roce 1952 byl Ploskovický zámek jako památkový objekt opraven a zpřístupněn. Často také vytváří malebnou kulisu ve filmových pohádkách. Jednou z největších zajímavostí je, že necelých pět kilometrů severně od Ploskovic se nad Třebušínem vypíná výrazný vrch, na kterém si Jan Žižka od roku 1421 budoval vojenskou pevnost a zároveň své rodinné sídlo nazvané symbolicky Kalich. Zachovaly se ovšem jen malé zbytky této stavby.